Čau tady, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u páté části tady naší podserie, kde stavíme přístav a co dnešní díl budeme dělat, Zekir? Tak nastavíme tento domček za nami. Jo. Tak, čo já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 6. května, 1 hodinu odpoledne. Tak ještě mladu ty stopky. Tak, stopky běží a... Zekir, jak by si to představoval, jak ho chceš mít? Tak, ještě strachu a tam dole. Ten sklad. Design. K čem vím. To je sprůh. Tam je... Kabonaty, tu bych se dal možno. Dark Oak. Například. Na střechu a podlahu. Podlahu. Příklad bílé. Takže to střechu s Dark Oak, jo? Schodu. Nebo bloky chceš? No střechy ne. Schody. OK. A chceš, aby to přešnívalo ten jeden blok, nebo to mám udělat až na tom kovu? Pej takhle, nebo ještě tak? Takhle. No takto. A jo. OK, tak já to ještě tak dodělal. Jinak od minule jsme tady vůbec nehráli za kamerou. Takže žádné novinky tady nejsou. Jak řekl jsi, ještě myslíš, že půjde ven, ale že jsem tam jdeš, tak o tom dost pochybuju. Počkej, ty jsi to robil trošku. Co? Vyšší. Přesně tak, jak jsi říkal. Takhle jsi to měl. Máš prosím tě den? Však takhle jsem to měl na začátku a ty jsi to dal potom tak. OK, no tak já to měl takhle. Aspoň se to bude líp dělat. Tak. Jinak, když se tady na to podívám, z dálky, tak si myslím, že už to asi bude poslední baráček, co? No. Že pak už tady moc místa není. Že potom ty lodě, a vlastně ještě má jak jsem byl ve stavě, tamhle. Tam jak je ten poloostrov. Jak taky máme nějaký shader, ve kterých máš, kolik jsi to říkal, 230 fps? No tak už jiným, to jsem nebo tak zkoušel. A jaký to byly shadery? Lagless nějaké. OK, takže taky už nám dole kope sklad. Žádný nábytek do vnitř dávat nebudeme do toho baráku. Budeme, a co potom? OK, no. Aha, tak on to vyjde takhle, jo. Takže tady to bude celkem sranda. Ty vole, Zekir hoří. Čo kde? Kovárna. Ty vole. Hasiči. Ty vole, oni hoří aj šutry. To je normálně hořel ten sled. No ještě tady. No. Počkej, ještě něco tady hořel. No. Tak. Takhle, jak to tady bylo, počkej. Tak, no, bacha, bacha, tam to hořelo. A tady ještě tak... Tady nevím, ty hodě, tady bych... No, riskujeme to se dřevem. Takový naprt. To už by nemalo. Snad ne. Snad už ne. Nic jsem, že já tady takhle stojím střechu a najednou koukám. Ty bylo tam nějaký oheň. A minule to nechytlo, tak proč to teďka chytlo? Nevím. To asi chytlo u toho sloupu, co od dřevěnýho, co tam byl. No, jsem tam vymenil. Tak. To no, tak to. To zima? Co se zima? Ne,
Tak. Tak? Sakra, proč nejde dát ten blok? A kde to je schod na ten blok? No. Tady to je jednoduchý, ale co tady? Taky tady asi udělám rovnou střechu, ne? Co podívat? Bude jenom takhle malý? Tak a co to chceš robit ještě? Čekal jsem dneska poprodě trošku větší. Co to bude jeba obilie? OK. Akože. A podívej, pojď se pojď nahoru, prosím tě, ještě na chvilku. Hej. Jak tady do střechu? On to udělá do špičky, nebo? No to, že bylo zatvor normálně. Takže bloky, jo? Takhle. Okay. Tu na ten střední bod můžeš dát slabý ještě tu. Hmm. To rodiče potom i tady na tom už dát slabý. No. Tak jo. Slab, slab, je slab. Tady. Zkusím co říct? No. Ještě já tak malinko zesílit. Na tři zkusíme teď? No a teraz. OK, to dobrá. Tam... Tak vyšlavím ještě trošku tohle. Tak. Tak střecha je hotová. Naše drvy k němu vadí. Ještě vždycky tady to ne odkopnout. Nebo to bude stěna na tom boku. A tady máš ještě u toho podlahu. Je vlastně takhle. Dobré. Kopnu všechno? No. A kde já to dodělám? Tak. Co ty na to? Počkej. Pozor. Trošku přírody. No. Po stranách pece. Pěkně jsem to vypsal, ne? Jarma zasmute. Co to tu prokypuje? Obilí tam chceš? Já to už tam dám už. A? Já si myslím, že asi dobrý, co? No. Tak, všechno nebo ještě něco sem? Ještě to... To no. Tak, tak... Co teď chceš dělat?
Tak. Tak, ještě tady na tu stranu. Co ty spouštíš? Co, co už jen? Počkej, já chci zapadlo. Co je škoda? Že tam není barevný. Tak je. Chybí ma zaspoté. Káš? A co jsem? A tohle to ještě. Ježiši. Stačit. Tak asi může být. Jo? Tak myslíš, že asi hotovo? Tak. No, ještě jsem. Tak. A podívej, Zekir. Vypak se zase. Je tady. Podívej, co tady s těma schodama, ty tady vedou nikam. To asi zrušíme, ne? No veď to mám dělat to plány. Co tam plánuješ? No to jsem chcel... To tam... Ten iron. Zvěděl, co tady myslíš? Tak no, a co dá? Jo, tohle to. Já ještě tady si chtěl něco udělat. Ups. Tak. Teď se neviděl.
to vyzbírám, a co tady neplete? Jo, tohle to, dobrý. Čo mi napadlo, že například to na tuto stranu, Katrin, tu by se mohla hledat nějaké ploty. Například možná i toto. Škejka nekoukám, stavím. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Na dva. Tři, čtyři, pět, šest, sedm. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, tak. Aha, to je pohodě. Ty jo, jedno vyšší, a to nevadí. To je vlastně takto. Toto to bude udávat, vyšší. No, to je velký. Tak. Tak co, už začalo pršet? Ne. A vypadá to na déšť? No ani ne. Tak, já si jsem ještě tam. Vidíte, jak spadal k našim stromčekům. S jakým stromčekům? Tak, já se to vlastně spojí s tímto. Říkal jsem to už vlastně dlouhé. Tak ještě tu na to vypančit. Zadám ještě to max. No. Teďka střet je takhle. Jak viděl, jak se osvětlil naše políčka. Že tam hned si byla hrozná tma. Hmm. Co to říkáš? Mm-hmm. Co říkáš nice. Tak na to? Ček to. Co? Tak. Jasně. Jako chceš konec to udělat nějaký posezení nebo? Nebo často. Tak. No tam konec toho navíc ty sleby nebo? Mhm. Tak. Tak dneska už to jsou taky jenom detaily. Příští díl bych to udělal ten maják, co ty na to? Mhm. Tak jsme vlastně ještě na kameře nestavili, co? No ne. Tenkrát nám se postavilo se za kamerou, bázen. Mám to rovnako. Mám. Chceš udělat stejný, nebo? Tak, možno větší. Větší? No. Ani nevím, jak je tam ten vysoký. Tak to můžem zpozrieť. Půjdeš? No tam mám tě. Já už tu jsem. Do jakýho Y? Začíná to 66 a do výšky. Mm-hmm. 104. Což je... 38, teď si dobře počítám.
Už nevím, kolik bych ještě dal tam ten. Počkat, tady dám ještě na posled. Uvidíme. Tak, teď to sedí. Tady sedí, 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 tak. Asi o toho, ne? Nebo ještě co tady děláš, je to dva. No, když se na to pěnám takhle z dálky, tak jir. Na celý přístav. No. Dobrý, ne? Mhm. Už ty lodě. Tady jsem od tebe. Počkej si. Máš nějaký pěkný shader? Jaký máš shader? Ten JokerPix zase. Jo. Si zapínám. Si to nechám trošku načít. Předpokládám, že hajš co? Hm. Vidím na maják. Na část větrnýho mlínu. Na ten náš park. Celkem docela toho dost vidím. Co ty? Kam až vidíš? Mě se to načítává, takže... Jo. Já to robím toto a něco to načítá. OK. Taky máme 21 minut, čili... To ještě něco nebo bude kratší díl. Tak už asi ukončíme ještě to screenem. Můžeš asi. Mám. OK. Dík. Počítá se potom. Uh-huh. Že točíme. Hej. Díky. Tak. Takže co jsme tam dneska udělali? Udělali jsme tam ten baráček. Já jsem tady udělal fontánu, taky co jsi tady dělal ty mezi tím, co jsem dělal fontánu, kde seš tady. Tak ty poty. A jo, vlastně. Iron Barry. Pěkně, jo. Tady nahoru to dávat nebudeš? Tam to nejde. Ano. Sakra. Tam to nejde. A na malo to dávat nebudem? Na malo ještě? No tak na čo, keď to máš vyhodně, stupně. Tak ty Iron Barry to bude zbytečné. Okay, no. Stačí, co si myslím. A mě se hrozně líbí ta, jak jsi to vymyslel s tou lávou, co ti fakt povedlo. Na ty stěny. Tak jo. Počkej, co tady máš za sebe ještě? No. Jo, takhle, no. Máme tam dát taky, nebo to nechat bez sebe? No, chaj to. OK. No, což by se asi nic nedával, ne do toho místa. No, chceš tam ještě něco dát? No. No, asi ne, maximálně tak. Co? Toto. Jo, no. Možná jestli hodíš něco sem, takhle, trošku. Vídeš, to nemusíš přijat. Něco trošku vyzerá. No a ještě tam to cvakni takhle, třeba sem ještě, hop, tak, dobré. Bum, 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 tak. No. Tu už já tam trošku kolem tý kovárny to hodím pár. Hop, hop. No, dobré. Ne, ještě ten roh musím, tak. No, Zekir? Dobrý to už, no ještě tam, no. Myslím, že to teď krásně vyplnilo ten prostor. Dobrý no. Nápad. Tak, končíme? Ještě to se mi to nepáči. Co tam dělá? Jo, ještě tady to. Aby stačí. Tak. Můžeme? Taky ne. Můžem? Mhm. Tak jo, děkujeme to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za schýnky, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapnete hodinky, dneska to teda bylo trošku kratší díl, na stopkách mám 24,5 minuty, ale bylo to jenom takového dělávání detailů. No a říkám, co jsme tam stihli, tak ještě se můžeme jít jednou ukázat, tak
Dělal jsem tady tu fontánu, taky tady teďka ke konci udělal tu trávu, tady ty nějaký orečka, osvětil jsem políčko, tady jsme dodělali ten baráček, střechu a vnitřek. Víš, co to je? Nevím. A tady taky udělal trošku sklad na obilí. Mně se ta trochu ještě prázdný, ne všechny? Tak jo, no. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj.